勉強スープレッシャーいいさっき。
sedmé minutě se Hokejci Mostovín má vedení 1-0. Branku Cezela, hráčka či 27, Kožárová Tereza. Ta zápasu 0-1. Thank you.
Ještě ta pojď! Ještě ta pojď! Ještě ta pojď!
Dan zie je iedereen. V 5. minutě do stvořitou kartu domácí hráč 2021 Vysáková Marie. Okay.
portero prvi. Hote, hote, hote. Ovdje. Thank you.
odmiráš. Thank you.
hlavní rozhodčí.